zkoušeli jet na vozejk? Čili na vozejk, ale je na spoustu jiných věcí. Tak Jarka si musela vyměnit byt, protože přece jenom jako musí mít bezbariérový. Teď bude mít postel úplně nádhernou, polohovací. To chce Anička taky domů, ale to bude asi až za vysvědčení, pokud nebudou zase tepláky. A hlavně ty peníze bude mít proto, aby měla něco do začátku. Přece jenom ten, ne, to o tom není pochyb. Ten přerod toho člověka, spíš jezdícího než chodícího, je docela, si myslím, drastický a taky to pomůže, no. No a ne, jestli jste četli tady náš ústřední mravokárečný deník Blesk, já vám přečtu, jak to zhodnotí Blesk, jo. Když herečka Hanušová přišla letos tohle, zorganizovali dražbu, její už nepotřebné levé boty, drsný humor, ale pro dobrou věc, tam jste ještě prošli. Dražbu ocenila i dcera Klára Hanušová, jenže vtípky okolo uříznuté nohy se z oblasti černého humoru dostaly do stoky. Komici totiž schánějí na internetu nohu, kterou by Jaruš mohli přišít. Píše a co Blesk. Víc jsme měli udělat? To je jako kdybych říkal vtipy o Hurvínkovi, jo. Ano. To, co oni prováděli, takže tyhle, a navíc to není žádný humor, my jsme tu nohu scháněli, sehnali, přijede, já mám zdravotní průkaz ještě z vojny, mám všechny očkování a mám zdravotnický minimum, takže já do toho šití můžu jít. No. O Jirka Lápis, ten se to naučí hned. No ten mi bude držet háky, jako tehda Eliška Balcerová. Ano, ano. No. No, možná by diváky zajímalo, protože to vás nevědí, oni vědí, že jste jaksi autorem český sody a že hrajete ve filmu a v divadle. My jsme mimo jiné také kolegové, co jsme spolu hráli na Zábradlí, ale taky Petr režíruje reklamu, což taky asi kde kdo ví. Chystáte se ještě do nějakého oboru, teda dneska tady pak na závěr prozradíme jakou malou ukázku, ale ještě něco chystáte, Petře? Já vlastně ani nevím, já... Ještě se měl říct rejdař malinko možná. No, ale už jenom malinko a spíš jo. Už teda jako, spíš už se jenom svíst, nepracovat na šesti lodích najednou a pak se ani nesvíst, ale spíš mít tu jednu a svíst se. Jo, takže teď už bude to jenom už jedna? To už není rejdařství, to je jedna. Jedna no. Loďka. Ale vy se nechcete bavit, ale já chtěla, o čem byste se tak jako chtěla bavit? Protože k tomu vlastně nemám moc co říct, protože jsem byla velmi netypický, nebyla jsem vlastně žádný turista, který tam jede kvůli tomu, aby jel prozkoumat krajinu. A no, to chápu. Byla jsem vlastně úplně z jiných důvodů a vlastně s Aljašky jsem toho zase tolik příliš neviděla, protože v té zimě se jako nedá nikde cestovat moc po horách. No vidíte, to je třeba zajímavý. Tam je taková zima, že se nedá ani cestovat. Ale jo, dá, ale vlastně ale nebyla jsem tam kvůli. Musíte mít termooblečení, termoauto a termocestu. Vlastně no či bo, ale až se už se bavit nechcete, tak a o čem byste se chtěla bavit? Já. No řekněte o čem, kromě hudby můžeme o čemkoliv. Ne, tak co by vám tak vyhovovalo? O čem si ráda povídáte takhle, když si můžete povídat, o čem chcete? Já jsem se neměla líst. No ne. Teď jsem nedával pozor. Ne, že jsem neměla chodit, říká. Jo takhle. Ne, měla. Já jsem strašně rád, že tě tady mám. No ale tak vy říkáte, ale ještě se nechci bavit a já teda vám nabízím královskou volbu o čemkoliv. No, já nejsem moc dobrý bavič, ani bych... Ne, tady nemusíte být bavič. Ne, ne. Tady Petr udělal svoje už. Se kvůli tomu převlík. No, ale tak ten váš zpěv dává poměrně jasný signál, že není proč rozkotat s dovolením. To je v pořádku, mě to jako moc nezajímá, spíš mě to vždycky tak pobaví, protože vlastně dělám, co mě... Myslím si, že si v podstatě dělám hudebně to, co chci. A je to tak, že si děláte vyloženě, co chcete? Ano. Že nikdo vám neříká, Lenko, bylo by dobrý, kdybys to trošku... Ale jo, tak člověk se konfrontuje, nebo nějakým způsobem má kolem sebe, mám kolem sebe velké osobnosti hudební, s kterýma prostě procházíme nějakýma uměleckýma konfrontacema, který prostě mají nějaký smysl. A tak to prostě je. A to konfrontace já přijímám. Ty jsou pro mě vlastně ideální. Je to ideální pro umění a pro hudbu, nebo vůbec, co dělám. No ale vy třeba, když děláte tu muziku, tak si skládáte většinu těch písniček sama? Většinu ne, hodně spolupracuju s muzikanty. A teď oni vám přinesou nějaký demák nebo to, a vy říkáte něco k tomu? No,
Jo? V podstatě ano. Chtěla bych to trošku. Já můžu mluvit třeba o Baromantice, vlastně tady ta deska solová, moje čtvrtá, tak vlastně dělám se s takovými třemi silnými osobnostmi, s Beátkou Hlavenkou, s Patrikem Karpeckým a Williamem Berešem, a to byly, já jsem donesla vlastně základy nebo semínka těch skladeb a oni vlastně pracovali, dělali aranže, nebo Beata dopsala tři písničky hudebně a dala jsem pak na textech, spolupracovala vlastně s textařema, nebo respektive většinou jsou to třeba muzikanti nebo lídři skupin z alternativní kapel, který mám ráda a mám ráda jejich poetiku, tak s těma jsem vlastně spolupracovala na textech, protože jsem měla nějakou představu a myšlenku, o jakém světě chci vypovídat, co řeším a tak. A teď říkáte, že už po Baromantice to bude zase nějaký takový živější, jste někde říkala, že jo? Živější, no, já doufám, tak že... Tak tohle je romantický trošku. Je to takový melancholický. Melancholicko-romantický. Teda já jsem z toho viděl asi dva nebo tři klipy. Je pravda, že to je takový romantický, je to krásný, ale druhá pravda je, že vlastně... No dobře, no ale tak, jak jste tam zpívala, tak je spousta lidí si vás tam na tom všimla. A třeba od té doby vás sleduje. A na druhou stranu, vy jste vystupovali ve Spojených státech, tak tam vám to taky musí vyřizovat nějaký manažer, ne? Tak to je spíš dobrodružství. To se může za to pár nadšenců, který... To se řídili? Vlastně... Vyjednali? Hrozně koktám, to je peklo. Ne, o to se nestarejte. My to můžeme vystříhat, že budete mluvit plynule. Jako. Bude to teda dvě noci práce, ale bude to úplně plynulé. Ne, ale tak když zpíváte v Americe, tak to taky někdo musí zařídit, ne? Ano. No. Dělala jsem s Martinem Ledvinou, který měl nějaký kontakty, protože tam jezdil vlastně s kapelou Druhá tráva, tak vlastně ho napadlo, když jsem tápala jednou v době, že by to bylo dobrý, že si vezmeme kytaru a prostě pojedeme, ale nic jsem od toho neočekávala. Spíš a tam jste byla jenom s kytarou? No, z začátku jsme jezdili jenom s kytaristou, vlastně dvě kytary, akusticky a tak. A bylo jiný publikum, než je třeba v Česku? Přišlo vám? Bylo hodně málo. No to je jedno, bylo jiný. Jo. Já bylo publikum takový, že nezná vlastně moji historii, tak jsem měla takový asi mnohem čistší, měla jsem mnohem čistší zpětnou vazbu, reakci vlastně na to, jakou dělám třeba hudbu nebo jak zpívám. No ale tady máte moc dobrou historii z hlediska jaksi hudební odbornosti a tak. Ona je jako setkávám se s různými lidmi, kteří chodí na koncerty a chtějí po mně, abych třeba zaspívala holku Magor, kterou jsem v životě na koncertě nespívala. A že spousta lidí si mě za ty léta někde prostě už zasadila. A už někam jinam, než vám se zdá, než ta realita vlastně v současnosti je. Že... Jo, a to vás dráždí trošku? Vůbec ne. Ne? No tak, ale krásně, že přijdou, divák je zlatý. Přesně tak. Hmm. Já jsem teď tak zblblej, že normálně nejsem schopen vůbec si to skládat v hlavě. Co jste se ptal ještě jednou, prosím. Takže začínáme na docela jednoduchých otázkách teda. No. Ale že jste přijel ze Španělska, kde jste 4 roky žil, jste říkal, abyste si tady uspořádal poslední věci. Ano. Tehdy to byly věcné ceny a taky tam byla ta částka. No, takže můžete koupit byt vedle. A teďko plánujete do Španělska teda, nebo co? Já právě, víte, co vám řeknu. Tady mi to přijde, že je to těžší než v tom Španělsku. Tady? Fakt jako... Ale tam je velká nezaměstnanost, ne? To jo, ale v tom, co chci dělat, mě přijde hrozně složitější tady. Nebo vás všichni znají tady? To já ani tak neřeším, to se zapomene za 3-4 měsíce a nikoho to nezajímá. Na tom se nedá stavět, na tom pořadu, co bylo, ale že nevím, jakým způsobem hledat ty kontakty, jak těm lidem, je to strašně složitý. Než to tam mi to přišlo mnohem jednodušší. Jo. Ty Španělé jsou takový otevřený, neříkám, že furt se taky usmívají, taky to není zrovna nejupřímnější, jo. Ale přijde mi to mnohem snadnější a možná tím, že je tam aj větší stres. No ale tam je daleko větší nezaměstnanost. Nevím, je to zvláštní, neumím to popsat. Ale na to jsem si dal pozor. No ale druhá věc je taky, je pravda, že určitý limity to taky má, protože do 50 to zkoušet, jako to je trošku taky dlouho, takže člověk by měl mít nějakou rezervu, že jo? No a o čem to teda... už je zajištěné. Jo, a to je co? No to mám, kdybych náhodou se to nevyšlo, tak jsem přemýšlel, že by jsem
pak si otevřel kavárnu třeba. Kavárnu. Mm-hmm. A ve Španělsku nebo tady? No, to uvidíme. Já právě uvidím ten půl rok, rok, co tady bude. Ale říkám, znervozňuje mě to. Teď jsem 17. den venku a mám pocit, že to k ničemu nevede. To je hrozný. Teď jak jste to řekl, tak to vypadalo jak hrabě Monte Cristo. Před 8 lety jsem to nedával, byl jsem totálně psychicky vyždímaný. No. A teďka, kdyby to člověk tak chtěl, tak to nějak... Že byste tam dožil možná. Jako rutinér už. Co dělá Vladko? No je 30. rok ve Vilém. No. Prima už je zrušená, tu prodali. A už nevysílá, ale Vladko je ve Vile sám. Vila. Počkejte, a papíry doma? Ne, já neumím s počítačem, neumím s těma dle technický věci, jsou pro mě strašný. A papírování a tyhle věci nenávidím to. Opeždíme. Tak to mám binec, ale v těch ostatních věcech ne. Ne. No ale jako co vám lze na nervy, když někdo línej, nepořádek nebo něco slíbí, neudělá, ale... Ano. No ale tam v té Vile byste byl každou chvíli kvůli něčemu rozčílený. I když vám něco řekl, tak jako, tak bylo vidět, že vám... Taky se často říkal, s tebou se vůbec už nebudu bavit. No, to už byly ty chvíle, no, to už... No. Víte co, musel byste tam být s těma lidma. To bych nerad teda. Ale já přiznám, dívejte se, já se přiznám, já taky jako bývám nesnesitelný. Je to možný? To. Je to možný. Myslíte já to si, sám řeknu, to je to pravda. Že opravdu se mnou vydržet, tak to je opravdu, jak se říká lidově, na přes hubu. Jo. Je to tak. A co myslíte, že jsou takový vaše největší nedostatky? Že když se rozčílím a jsem napruzený, nejsem schopen poslouchat v tu chvíli. Nejsem schopen vyslechnout toho člověka. Až se to rozleží, tak potom jo. Ale myslím si, že se umím se omluvit třeba tomu člověku, když to přeženu a přepísknu. Ale... A řekl byste třeba o sobě, že jste dobrák? Tak co to je za otázku? Jak padla, tak leží. Jestli byste o sobě řekl, že jste dobrák? K nejbližším, ty, co jsem miloval, tak už ne. Ale... Tomu vůbec nerozumím. Já bych to nerad rozváděl. Co to se abych týče rád to rád rozvedl. Co se týče příbuzných, tak ne. Příbuzný ne? Ne. Proč? Ale to vidíte, a to jsem nechtěl, takže jdeme dál. No. Ale myslím si, že když se ke mně chová člověk slušně, tak já k němu taky. No ne, ale jestli byste řekl, že jste dobrák. Snad jo, ne, tak... Já nevím. Jo, jsem dobrý, no, tak... Čili dobrý dobrák. Neuvolnil jsem se teda, se přiznal. Počkejte, my tady dneska na speciální uvolnění máme ještě takovou specialitu, ale to až teď.